Jo, slušnej. Zase na gumovku? Zase na plastovku. Moc pěkná ryba. Tak jsme na jednom krásném rybíru v severních Čechách. Jsme tady třetí den, zatím se nám podařilo chytit poměrně dost kaprů, bere to pěkně. Kromě toho dokonce i pár amurů a dokonce i 14 nádherných línů. Doufejme, že se nám podaří ještě něco polapit. Chytáme tentokrát na gumové nástrahy a jejich kombinaci s bojlím. Sorry, mám záběr. Jak je vidět, tak plastovka boduje. A čudloň. Záběr pro změnu na peletu s mrňavou gumovou peletou. Je vidět, že prostě rybám to vůbec nevadí. Naplav. Dvě normální a malinká belachanová peleta jako stoper. Tohle peletou to vlastně před 2 lety všechno začalo. Nechal jsem si z Anglie poslat balíček gumových pelet a zhruba půl roku na to jsem je vyzkoušel. Bylo to celkem překvapení, že se na to chytla i ryba, ale tak nějak jsem ztratil nedůvěru ke gumovým nástrahám nebo k imitacím nástrah a od té doby jsem je začal používat více či méně pravidelně, podle toho, jak se mi chtělo nebo nechtělo. Imitace halibut pelety nebo pstruhové pelety vypadá ve vodě velice reálně, protože ta barva je hodně podobná a výhodou je i to, že tyto gumové pelety plavou. Takže pokud hodíme do vody, nebo pokud hodím do vody PVAčko, kde jsou pstruhové pelety nebo jakékoliv jiné pelety, tak tady ta peletka nad tím bude krásně plavat, přijede kapr, nasaje to a má jí. S půlnočním pomerančím a svítící kukuřice. Oleheň půlnoční pomerač. Dalšího. No počkej, nejdříve zvážíme teda, jo? Vlastně, potom jim dáme stranu. Thank you.
Hlavní výhodou gumových nástrah je to, že plavou. Já je rád používám v kombinaci s klasickým boilies, to znamená například 12 mm kulička, klasická kulička s umělou nástrahou 10 mm. Pardon, záběr. Hlínek. Záběr línka přišel na kombinaci 12 mm kuličky s bílou kukuřicí. Sestava funguje jakoby na panáčka. Další nástraha, kterou rád používám, je 10 mm gumová kulička v kombinaci s PVA pytlíkem. Na tuto kombinaci jsem nachytal už několik hezkých ryb. Výhodu to má asi takovou, že mezi háčkem a gumovou nástrahou nechám delší vlas. A samotným bročkem nastavuji vzdálenost kuličky ode dna, respektive od rozprostřené nástrahy návnady, kterou mám v PVA pytlíku. Vydám? Jo! Parádní amur se povedl, kolegové, mám z toho velkou radost. Co tam se je? Podívat. Osmdesát pět. Byl chycený na samotnou kuličku plovoucí. O, co to jde? Já ti gratuluju. Výborný. Chtělý. Já jdu dělat ten oběd, kucí už ne. Další kombinaci, kterou rád používám, je kombinace pelet drceného boilísu v PVA punčošce s tím, že to nastražím na návazec, na které mám potápivou a splývavou kukuřici. Ta se krásně rozprostře nad náplní, která je obsažená v PVA pytlíku. Tak. Můžu to jít nahodit.
Zajímavou vlastností umělých nástrah je i to, že velice dobře přijímají aroma. K tomu, aby se dostalo pořádně dovnitř, tak je dobrý udělat to, že se vezme prostě obyčejná jehla a ta kukuřička nebo peletka se prostě naďobou tou jehlou, aby se to aroma mohlo krásně dostat dovnitř. A ono tam pak vydrží opravdu hodně dlouho. Prakticky já od začátku té naší výpravy tady chytám pořád na tu samou kukuřičku a jau, pořád je sladká, tak jak byla na začátku. Tak a hodit prostě do nějakého aroma, který prostě chceme mít. Tady v tom konkrétně je sladidlo, nic jiného, bez jakýkoliv příchutě. Takže šup tam s tím a nechat pořádně nasát. Jak už jsem zmínil, kukuřice, konkrétně plovoucí, je účinná, pokud se vznáší nad nějakým dobrým soustem. Můžou to být pelety, může to být method mix, nebo to může být bondulka. Problém často bývá, jak ji však dostat k vyloženě k tomu háčku. Asi nejjednodušší je to pomocí PVAčka, ale tam se naráží na to, že prostě voda, která je v kukuřici, tak PVAčko rozpouští. To řešení problému je velice prostý. Stačí do bondulky přidat jenom cukr anebo případně sůl. Tím pádem nám dojde k nasycení vlastně toho roztoku, který je v kukuřici a přestane se rozpouštět PVA a vlastně rozpustí se až v okamžiku, kdy se dostane do styku s vodou. Ta finta je jednoduchá a velice účinná. A můžeme servírovat do PVAčka. A finále je hotový. To PVAčko časem jakoby zgumovatí, ale vůbec ničemu to nevadí. Jakmile se dostane do vody, tak se zase rozpustí a na dně zůstane čistě jenom ta kukuřička.
Liseček pěkný. Tady těch lisců není zase až tolik, ale nádherně bojují. Budu se muset poradit bez podběráku, protože ten je moc daleko u druhého prutu. Jo. Děkuju. Já ti tam polevu podložku. Jo, děkuju. Kuřička sedí. Tak. Tak rovnou zvážíme. 7,5 kg. Krásná rybka, zdravá. Co více přát? Tak je to tam. Kapr je vodní prase, který všechno spase. Je to sice trošku přitažený za vlasy této rčení, ale rozhodně má něco do sebe. Kapr je tvor, který ho žene kupředu hlavně zvědavost a zbaští všechno, co jenom trošičku připomíná potravu. To je patrně důvod, proč ochutnává i věci, jako je gumová kukuřice nebo gumová kulička. Není to k jídlu, ale má jenom jednu šanci, jak to poznat. A to je tak, že to ochutná, ale pak už je pro něj většinou pozdě.